Strana 4, prázdný trojuhelník, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš čísla 1, 2, 3, 4. Prohlédneme si cvičení. Aha, máme doplňovat čísla do řady. Uhum. Už minule jsme si říkali, že musíme dát pozor, jestli ta řada jde v zestupně, a nebo se stupně, čili od nejmenšího do největšího to vypadá 1, 2, 3, 4, a od největšího do nejmenšího ta řada vypadá 4, 3, 2, 1. Tohle nám pomůže a my se podíváme. 1, 2, něco, 4. Aha, ano, Matýsku, přemýšlíš správně, chybí tam číslo 3 něco, tři, čtyři. Tak to vypadá, že to jde do kopce, v zestupně, čili by tam měla chybět dvojka. Doplníme. Dva, tři, čtyři. Ano, takhle ta řada vypadá. Něco, tři, něco, jedna. Ha. Do kopce nebo z kopce? Tři je větší než jedna asi z kopce. Čili, když by to bylo se stupně, tak tady před tou trojkou by byla čtyřka, a mezi trojkou a jedničkou je určitě dvojka. 4, 3, 2, 1. Start, ne, ano, ta řada má vypadat takto. 4, 1. Jde to se stupně od zhora, od největšího dolů. 4, potom 3 a 2. 4, 3, 2, 1. A máme celé cvičení hotové.